holčičky, tak je tady slibovaný živák. My počkáme, až se připojíte. Než vám představím dnešního hosta, počkáme. Bá nám řekne. Ještě se mi neukazují čísla. Bá je tady taky, ale zase není vidět. Hezká Bá, že? Děkuju moc. Super hezká, je škoda, že není vidět. Tak máme 243 lidí. Tak to ještě ne. 400 už. Taky málo. 600? Taky málo. 900. 900, tak dobrý. Tak, holčičky, já mám vedle sebe jednu z holčiček, jestli tak můžu nazvat. Jarču, která má 3 děti. Ano. Známe se zhruba teďkon asi tak 5 minut. A budeme dělat Jarči recept, což jsou, pozor, holky. Jarča to koupila, protože my jsme si o tom psali a já říkám, já vážně nevím, kde se tohle kupuje. Jsou to vepřové jazyky. Vepřové jazyky, z kterých mám dělat polívku. Ano, vývar. Vývar. Prosím tě, jak se to vařit? Často, protože mám ty 3 děti, takže jsem taková vývařovna. No. Ale zase, když není čas, tak si nic neděje, že neuvařím. Jsou sdílní a namažu si chleba, ale vařím často a vařím ráda. Ale když jsem v tlaku, tak to moc ráda mám, samozřejmě, co si budeme vydat. A jak mají své děti? Synovi nejstaršímu to mají 18, dceři je 16 a nejmladší 11. Takže myslíš, že by spala? Jo, já jsem spala a měla jsem spavý děti, zaplať tam, takže jo, jde to. A je na to nějaký recept, co myslím, že by i holky chtěly, co se tam není moc slyšet, teďko vám píšou to úplně všichni. A není to tady zase tím tvým stránkem? Já si myslím, no počkej, teď zase zvuk v pohodě. Tak my budeme křičet. Já to klidně zkusím, zvuk je ok. Jo. Takže Jarče má 3 děti starší, takže už spí. Jak máš nějaký recept pro to, aby děti spaly? Jako zkušená matka? Aby spaly, já nevím. Já sama jsem byla spavá, takže vždycky jsem si je potom k ránu, už když jsem ještě nechtěl stávat, tak jsem si je k sobě vzala do postele a spali jsme dál. Stávali jsem třeba v 10, no. Jako dobrý. Manžel mi volal, co dělám, a já jsem říkala, ještě spíme, budíš nás. Ale nevím, asi není na to recept, no. Tak 10 já už mám většinou v oběd, v podstatě. Tak prosím, že jdeme teda na to. Takže vydám to asi, že jo, připomínám, ty vole, fuj. No, to je přesně, co má každý reakce na to, ale nicméně potom, když se to uvaří a zpracuje, tak je to moc dobrý. Je to recept mojí tchyně. Ano. A já jsem měla stejnou reakci, když to začala vařit, tak jsem to říkala, že tohleto polívku jako nikdy dělat nebudu, jo. Ale potom, že se to zpracuje, tak je to fakt dobrý. Tak prosím tě, a jak se tohle teda zpracovává? Nejdřív jazyky omejem. Ano. Rožná venka. Ne. Ani to nějak nezapáchá. Jenom to jako nepěkně vypadá, no. Není to svoje zprávy. Jazyky omejem, dáme je do vody, přidáme koření. Samozřejmě, jak je kdo zvyklý dělat vývar, je to klasický standardní vývar, takže jestli si do toho dáte mrkev, cibuli, celer, petržel, česnek, jak jste to zvyklý. Já to dělám tak, že dám jazyky do vody, dám tam nový koření, bobkovej list, cibuli a tu zeleninu, samozřejmě, jak jsem vždycky řekla, jak je kdo zvyklý, buď můžete dát do toho, k tomu masu, k těm jazykům, anebo já si to dělám potom na másle zvlášť a pak to dám potom. To já teda takhle to dělám, těch vývarů. No. A prostě ty jazyky se nějakým způsobem jako okrajují čistěji? Nebo? Ne, dává se to takhle, okay. Jak to vidíš, jenom omytý. A potom vlastně, když se to uvaří, tak se ty jazyky musí dát do studené vody, aby šly dobře oloupat. Protože to se musí oloupat. Tak já doufám, že to teda, já jsem chtěla říct holky, že to doděláme pak ve storíčku. Ne, nebudeme se dodělat rovnou tady, aby to holky viděly. Znají holky tenhle recept? Zatím nikdo nepíše, že zná, ale jsou tady dotazy, co děláte za práci. Co dělám za práci? Že házím to tam, jo? Ano. Já manžel má správu a údržbu nemovitostí a já jsem mu nápomocník. Oni jsou hrozně zvědavý holky, bohutivě, že a pak samozřejmě mama taxi, mama hotel a tak dále. No, určitě každá z vás zná to moc dobře. Tak. Teda, dobře, ještě dám tam vodu a prosím, tady jenom koření, jestli bys to tam nandala, je to popsaný, tak nějak zhruba, je to ukryzený, takže ti to můžu ukázat. A dám do toho teda cibuli, jo? Můžeš dát cibuli, ty klidně na půl nebo celý, a já tady teda nevidím to nový koření. Nový koření, co ještě? Nový koření, bobkový les.
Tady. Nám ti sůl. Solí se to už. Solí se to už teď. Sůl. A než teda holky v mezičase uděláme ještě asi rajskou. Nakonec. Teda rajskou. Kopravku. Dávám tam třeba tak... Kolik tam dala těch jazyků? Všechny, jo? Všechny. Super. Tak třeba tak 6 až 8 kuliček novýho koření, pár lístků bobkovýho listu, sůl a pepř já dovnitř nedávám, samozřejmě záleží na vás, ale pepř dávám potom až nakonec trošičku. Prosím, jelikož máš matka tří dětí, tuhle polívku už může třeba i roza? Může, určitě může. Já si myslím, že tam není možná jediný, když řeknu, z čeho to je, tak nevím, jak to do ní dostanu, ale řeknu jí to. Lepší, když to neřekneš, protože já mám kamaráda, máme přátele, který nejí vepřový maso. A přijeli k nám na návštěvu a já jsem říkala, mám polívku, byla zima, říkám, mám polívku, dáte si? No, tak jo, tak já si dám. A říkám, no dobře, tak jsem si říkala, ten nejí to maso, jak to dopadne. No, tak jsem mu to dala. A jakože nejí ani vývar, tak jsem mu teda řekla, no tak jo, to je to dobrý, jako dá se to, a pak jsem mu teda řekla, z čeho to je. A zvládnul to, nakonec zvládnul to, ale říkal, že překonal sám sebe, moc mu to chutnalo. Takže i ty, co nejedí to maso, jim to chutnalo. Fakt to je o to poprvé, abyste to zkusili, má to takovou specifickou chuť, není jak strašně zvláštní, jo, není to prostě nic extra, ale fakt je to dobrý. A je to vlastně i lacený, protože je. My jsme si koukali 90 korun. No, za, jsou 4. Jsou 4, což... Kilo. Máme tady někde na pytlík ještě. Najdu ho. Právě, že, ne, to, že to není ani drahý. No, je to kilo. Je to kilo. Je to kilo. Za 80 korun. No, tak vidíte. Už spousta lidí píše, že má zkušenost s tím vařit jazyky na různé způsoby. A ještě tady je spousta dotazů, jak jste se k sobě dostali, nebo proč spolu vaříte vy, tak jestli by se to mohlo zopakovat. Ano, tak já jsem dávala před zhruba 2 dny mám výzvu na Instagramu, protože už nevím, co furt vařit dokola, protože furt vařím dokola sama a nebaví mě to. Takže jsem vyzvala holky, přihlásilo se mi asi 80 holek a já jsem jela prostě od pořadí, jak to napsal. Ty jsi byla druhá, první mi ještě napsala paní, která chtěla dělat něco strašně složitýho, takže jsem napsala tobě, no a domluvili jsme se v podstatě, 3 zprávy jsme si asi vyměnili. Bylo to rychlý. Já jsem si říkala, vzhledem k tomu, že máš ty 3 děti, já taky, tak jsem si říkala, že nic složitýho to asi, jakože mě to baví, to jsou takový výzvy, že mě to baví dělat takový věci, tak jsem si říkala, že tady v tom případě asi nebudeme nic složitýho, že sama bych to nechtěla asi, takže... A jak ti baví Instagram? Koho tam třeba sleduješ? Koho sleduju? Tak tebe sleduju. Děkuji. Já spíš takový ty sportovní věci, ten wakeboard, že to jsme si povídali, to mám společný. Čestmíra Strakatýho sleduju. Když toho člověka vůbec nechápu. Čestmíra Strakatý. Protože já jsem si... Mě přijde jako úplný kreter. Já jsem si založila teďkon Hero s Ornelou. Tak jsem se koukala, kdo tam je jako nejsledovanější. A je to právě ten Čestmír. Jo. Já říkám tak... Můžu vám do toho jen skočit, tady všichni píšou, že jste to neposolili. Tady milion komentářů, sůl. Jo, dobře, ok, oni měli první tak. To je dobře, super. Hlavně, že to tady mám před sebou. Děkujem. Ještě? Trošičku. Tak proč mám ty podívky, tak myslím, že já mám osobně. Dobrý, no ale můžete správně. Děkujem, holky. No takže čestný Strakatý, oni ho prý všechny holky měli jakože je krásnej. Hele, budem to škrábat nebo krájet? Škrábat. Takže my si připravíme, já ti dám klidně. Strouhadlo. Holky, ty se ptejte na cokoliv. Je tady spousta komentářů, že máte oranžový obličej, že asi moc make-upu. Já to takhle nevidím, ale možná to dělá ten efekt. Já tam zkusím v tom případě dát asi něco jiného. Tak nám vidíme, to přežijeme. Ale 3 děti, nám je to jedno. Tak. Takže mi jdem strouhat zeleninku na vývar s jazykama. No, takže ten čestmír, to jsme nedokonali. Jo, ten čestmír, no nevím, že mi přijde, že je hrozně arrogantní. Aha. Jako při těch rozhovorech. Já jsem teda viděla jenom jeden, ale... Já jako na tom vlastně mám část rád, to sledovat ty lidi. Já si to tam vždycky zaškrtnu, že mě něco zaujalo a tak, takže to vždycky jen tak přejedu. Ale že bych jako někoho sledovala pravidelně, to nemám.
polívky. Co vaříš nejčastěji doma? Jak ti mají nejčastěji polívky. Máme rádi, děti mají rádi těstoviny, omáčky, kuře na paprice. Jo, to taky jsem dělala včera, myslím zrovna. Bolonský špagety. Mají rádi pečení, takže nějaký buchty, samozřejmě dorty. A hodně rádi grillujeme, takže my jedeme i v zimě. Grillujeme. To já taky dělám, protože si prostě to maso naloží, pošle se ten chlap ven. Že mě taková zima není, takže dobře máte klid a zatím máme si říct, co je dělá. No, přesně tak, přesně tak. Takže manžel taky vždycky jeme bundu, je tam, já připravím ten zbytek a on je to rychlý, takže máme to rádi. Rychlý, lehký. Tak mám tady víc dotazů, jak máte staré děti? Synově 18. Já se vystřídám. Ne, dobrý. No. Dceři 16 a nejmladší dceři 11. Tak, a my teda do toho ještě budeme dělat tu koprovku. Jsem ráda, že jsme obě dvě takový zrychlení. Možná bychom jsme ještě byli píst dort, nebo kdyby někdo chtěl přijet, tak si přijďte, my vám to jídlo nabarme se. Ale mám sousedku Péťu, tímto ji zdravím, a ta má nejlepší koprovku světa, musím říct. Nechci tě teda nějak urazit. No já ji neumím právě, takže jsem si dala první recept. No, jako recept mám tak nějak v hlavě, ale samozřejmě to neuvařím tak jako ona. A hlavně, když to vaří někdo jiný, tak je to vždycky lepší, než to vaří. Přesně tak. Můžeme zopakovat, co vaříme, pardon. Vaříme vývar z vepřových jazyků. Teď si na to krouháme zeleninu. Jsou tam vlastně vepřové čtyři jazyky, vodkový list, celé koření, nové koření, celé koření, odkecení, že jo? A cibule. Teď si připravujeme zeleninku a do toho ještě budeme dělat koprovku. Mm-hmm. Tak tady někdo píše, že by vás vůbec netypovala, že můžete mít dospělé děti, že vypadáte strašně mladě. Ahoj, děkuji. U mého všichni děkuji, udělej krásný sebevědomí. Jo, to potěší. Udělej Instagramu, jsme na sebe hodný. Máme tam nějaký hejty? Ne, žádné, spousta chvály, že vám to sluší, zelena super. Zelena krásná, uklidňuje. A je pozitivní. Taky. Teda ne, když je u lékaře na stěnách, ale... Jinak jo, ježišmarja, takže prosím tě, jak... Co máme teďko, máslo, nebo co tam děláme? Ne, nic tam nemáme ještě, jenom jsem to zapla. A ještě do té polívky samozřejmě patří nudličky. Já trojí knedlíčky, já do této polívky nedávám, ale samozřejmě dle chutě, jo, to je jasné. Patří tam nudličky, teď dělám si doma domácí, ty jsem teda nestihla připravit, jelikož jsem to včera dělala, měla jsem to sám, ale nestihla jsem to. Takže domácí nudličky, anebo pro děti písmenka nejlepší. Ty máš malý děti ještě, takže... No, já jim nemají nudličky, kupuju. Já taky kupuju. Dělám je opravdu dobrý čas. Tak to znám. Takže já dám. Holky, máte nějaký dotazy? Važ... teda mě zajímalo, kdo už tuhle polívku vařil. Jo, to mě taky zajímá. Jestli má někdo tu zkušenost. Dám teda máslo na tu zeleninu sem. Ano. Tolik? Víc? Já dám ještě trošku víc. No tak proto to máte všichni nedobí, ať jsi vlastně hrozně věkně. Já no, to je to trošku. Mám tady dotaz. Máte prosím zapnutou digestoř nebo vytráte jen oknem? Teď nemáme, abyste nás slyšeli, aby to nedělalo bordel. Tak, toho jdeme teda, dám i máslo na jížku na tu koprovku. Jdem. No a to je vždycky můj problém. S tou jížkou? No. Jakože jí spáříš? Já jížku kupuju. No, a to není tak dobrý. No. Že začíná se bešamelem, že? Ano. Takže máslo, ještě víc? Ještě malinko, zase. To je ta troška, co ty tam nedáváš. Ano, a proč je to dobrý? Pojďme už zabrat, kolik máš, kolik všude je. Tak mám tady dotazy na ten růžový hrnec. Nebo pánev. Hop, já už nevím. Já mám strašně dlouhá, že mi často píšete. Zkuste Google. Růžový hrnec do Google. Všude vám něco vyjede. Tak další dotaz, jestli budeš ještě prodlužovat vlasy? Jo, budu, je to příšerný. Vypadám velikaná srdice. A prodloužím je v podstatě hned, co si udělám čas, aspoň na hodinu. Jsem byla statečná, že jste nás dnu. Ne. Tak už? Mouku? Ještě ne, až ne. Se to ještě trošku rozjede. Tady k tomu zeleninu už nám klidně můžeme dát.
To je v pohodě. A tady vařičku můžu někde najít, protože tady jsem prezidenty. Tady bych počkala, až se to máslo rozjede úplně celý. To je skvělý takhle vařit s jednou, která vařit umí. Bude úplně jednoduše. Jo. Je tady na vás strašně krásných komentářů, že vůbec nepůsobíte, že byste měla být nervózní, že kdybyste natáčela často, že jste krásná. Ne, já když jsem přijela a otevřela jsem dveře, holky, tak jsem si řekla, co tady vůbec dělám. Já jsem nervózní jako vámen, abych to už nepokazila, abych sebe nějak nestratnila, ale já to jedno. Já pro mě to byla výzva, já jsem si řekla, proč ne. Takže jestli budete mít nějakou kůra příležitost, nepij. A děkuju vám. A Agi, tobě prý krátké vlasy strašně sluší. No, mě se to taky líbí, teda. Děkuju, protože taky. Tady byla sexy. Vypadá mi jako matka po tří dní. A takhle já teda tam vypadat nechci. Ne, sluší si to. Jako aby moje máma měla další vlasy než já, to nepřežiju. Já to jsem koukala, že tam má copánek. No, máma myslí, že je 18. Promiň, mami. Tak, já mám čerstvý kopr, protože to bude vždycky o trošku hnusnější. Že nemá takovou celou chuť. Aha, tak ho to víc tam. No dáme ho tam celé. No. Tak, hele, tady může. Tak jenom kdyby někdo nečetl komentáře, tak paní tady píše, že hrnce jsou z Emma Home, že si to někdo pamatuje, že jo, jste Emma tam Home, říkala. Super. Tak a my jdem dělat tížku, takže dali jsme asi kilo másla. Tak, říkej, já tohle pak neumím. Ještě. Tak, malinko. Tak půlku toho, dobrý. Takže jížka pro ty holky, co neumějí vařit, jako jsem já, se dělá máslo, kladká mouka. Ano. Pořád míchat, aby se to nepřipalo. Tak, dobře, ještě trošičku to nejde. Dobrý. Musím se ti jedli malý děti, protože spousta holek má vždycky dotazy, co se týká malých dětí. No, tak moje děti, ta prostřední, dcera 16 letá, tak ta neměla ráda zeleninu, protože nejedla, nejí to moc dodnes. Nejstarší syn, tak ten jí úplně všechno odmala. A nejmladší dcera, ta tři děti teda byly kojení, to mě, tak začaly být na mlíku. A nejmladší dcera se mnou ta strašně ráda vaří, jo. A vždycky se mnou seděla takhle na kuchyňský lince, když jsem krájela tomu masla, ona se v tom strašně jako vyžívá. Já jsem se to trošku děsila, jestli je v pohodě. Jí bavilo se v tom hrabat a šourat. A ta pustila mlíko a vzala si do pocit zkušený rajčevok olej a miluje do dneška. Takže ta je na takovýhle věci jako zelenina, lilek, to vůbec moje děti jako nemysleli, ta prostřední, ale jako omáčky jedly, polívky, asi jako ty. Takže je to tak, že každý dítě jí něco jiného. Jo. Kolik vaříš jídel takhle, když děláš třeba oběd? No, to je teď. Druhu. Jako druhu jídla k obědu, no jeden, abys máš hlad nebo jenom. No to je dobře, když byly menší. Když byly menší, tak jsem hořila tak jednou. Jo, tak to je dobré, jak to různo zložila, že někdy menší jídla. No. Jo. Horší je to jako s večeřema třeba, protože ne každý den máme teplou večeři, to nedělám, protože ani nestíhám. Ale s večeřema prostřední dcera, tak tam by vydržela jako když na sladkyně. Nechápu, jak to dělá, protože má krásnou sportovanou postavu, protože sportovala hodně, to jí zůstalo, ale ta by dokázala jít jenom ze sladkyho, ta by vůbec žádný jiný jídla nepotřebovala mít, jo. Ještě ty polívky má ráda. Takže ta si vždycky jako něco udělala, třeba nevím, rohlík s lučinou a takový jídla, protože jsem řekla, že jako dvě jídla až tři jídla by měla. Tak je dobrý. Ta nejmladší zase tam miluje český salát, takže ta si už sama jako krájí, připravuje čopán. Já to říkám, chlapi, to si asi berme příklad, protože očividně děti hlady neumřou. Ne, neumřou, buď mají hlad nebo nemají. Takhle jsem to vždycky řešila já, no. Se vaří takhle dlouho to myšleme, jo? No, stačí už. A teď co? Provařilo. Teď vodu, jo? Teď tam dáme vodu. Jako měl bys tam dávat jídla, to mohu zavrát několik, až tam dáme normálně kostku. Dobrý. Tak jo. Stačí.
Máme to provařit. Tak já jsem tady teď víc dotazů, jestli zase můžeme zopakovat, co se vaří, kdo je paní a jestli ještě někdy paní přizveš, že je super. Tak je tam dvě čas, ještě budu dát. Ještě, určitě. Holčiček, jedna z vás by se nazvala vaříme koprovku a vývar jazyků. Vepřový jazyky jsou to. Který se pak budou loupat. Ano. A Agi, mám tady, odkud se znáš s Kačkou Bláhovou? Probuzujeme vlasy. Tak já mám jít tím krajitým koptorem. Tak už jsem četla víc komentářů, že lidi hodně kombinují ty jazyky s křenem. Taky. Děkuji, že se to uvaří. A může se to uvařit přesně tímhle tím stylem, že se do toho dá, jako ne kvapujem hrci, dá se do toho třeba ještě víno bílý se zeleninou, to všechno do toho naházíte, až si vypadí to víno, tak uděláte takovou vomajdickou a k tomu dip třeba křenovej a přílohu, jakou má kdo rád. Ne? Třeba bramborovou kaši nebo brambory, pečení brambory. A to si taky jedí? Ne, to tam nejedí, jenom tu polívku. Jako, to jsem se jim ani neodvážila ještě dát, že to je to stejný maso, jo, ale to by asi nedali. Jo. Nebo ten nejstarší asi jo, ale holky by to asi nechtěli. Ale v té polívku to mají rádi. Tak mám tady dotaz od paní, proč nečtu zajímavé komentáře, tak jestli nějaký dostanu, prosím, od paní. Necháte tu Belu. A to je dobrý, jako všichni jsou hodně jinak. Nasekala i ty stonky. Možná ještě můžu přidat to máslo. Jo. Kolik máte spotřebu máslo takhle? Hodně. A ještě mě říká, že bychom potřebovali krávu doma, no. Takže, protože minko, máslo. Ale snažím se vařit lehce a zdravě, no. Máslo a mléko. Hej, tak si říkáš, že základ francouzské kuchyně je prostě do všeho dát v podstatě kostku másla, no. No, tak máslo to je kouzelný. Ten dokáže hodně věcí. Tak, bechamel je. Tak teď kopku, jo? Holky, teď si zase nebudete chvilku koukat. Holky, jak vy děláte koprovku? Řekněte nám. Když máte bešamel hotovej, co tam dáváte? Jak postupujete? Zatím je tady dotaz, Agi, jak se rozhodla, jestli Dubaj nebo Kanáry? Nerozhodla. Nerozhodla? Ne. A proč byla Tenerife? Dubaj je jako dobrý, a proč Tenerife? Protože jsem dala surfovat. Jo. Aha, takže asi Tenerife. Tam v Dubaji se nezasurfuje. A protože jsme na Tenerife vlastně byli, takhle jsem byla sama se... To se není rozhodl, se třema dětma, že to obyčí tam i svůj 18. sestru. Jsem byla Segru, Miu a Kristýna. Byli jsme na Tenerife vlastně v zimě. A prostě je tam 24 stupňů, což pro ty malé děti si myslím, že úplně stačí a je to prostě nejblíž, no. O hodinu je to kratší než Dubaj a já prostě nesnáším Dubaj. No tak. No já vím jen, že Mia s Mírou chtějí do Dubaje. Krišpa se mnou chce na ten rysa, že Kristýn tam chtějí říkat ryby a já chci surfovat. Tak to je dneska volba. A Rosa to asi nedozhodne. Tak většina odpovědí tady na vaši otázku bylo, že mléko nebo šlehačku a na bešamel ještě kopr a zalít mlékem, ale spíš mléko. Mléko, jo. A ještě oříšek. Tam hodím tu kostku? Teda kostku. Můžeš hodit kostku? Celou? Jo. Teď to bude mít teprve kost. Hodně, tak to musíš toto ochutit krásně. Je, hele, tady to musím trošku zmířit. Tohle? Proč? Ne? Ne, nevyhodné. To je vařit poprvé ještě v cizí kuchyni, to je teda opravdu výzva, holku, musím říct. Ale hledáš to úplně pravděpodobně, takže... Tak spousta dotazů, jestli budeš ukládat ten živák? Živák určitě budu ukládat. Teď jestli mám mlíko, mám.
ne, to je dobrý, to my vždycky nemáme, musíme ráno snídat. Já musím mít zásoby, protože rozhodně představat pít, sunary, kendamily, nutrilony a pít jenom tohle. A kdy odkud svetr? Svetr, myslím, že about you, ale je to American vintage. Je to mám hodně červené. Jo, no, ale musíte ho prát v ruce, nekupujte si ho. Nejde hodit do pračky, protože já jsem jednou už tenhle hodila do pračky a pak je malinkatej. Takže tak, já už bych se nekoupila, kdyby viděla, že se mi dá pračce. Ale pokud vám to nevadí prát v ruce, tak... Ty si kupuje manžel s oblibou, svetry, který musí se... Ty vlastní, tak to vyzvali s oblibou. To je v pohodě. Tak, tady se nám to... Nějaký dotázíček? Kolik máme holek? 1750. Brděl. Konkrétně tady mám dotaz, co děláte tak dlouho s bešamelem? Já se jenom koukám. Že se to prý tak dlouho nemíchá? No, můžem už. Co, mlíko? Dáme mlíko, dáme sůl. Jako hodně mlíka, to mi nevím, bude pro rozu. Celý? Ne. Dobrý rozu, máš ještě na noc. Sůl. A už kopr, jo? Ještě bych to nechala chviličku, to mlíko tam promožná. Borůvky. Ještě máš smetanový tamburky. Dobrý. Nemám to trošku asi rozchodilo. Ještě jo. No, tak to ukonej. No, já jsem to ukonej. Čili není to hodně, jo? Ne. Budu mít chud. Už skoro tady není kešpín, protože kešpín říká, že já opravdu neumím vařit. Že konečně by měl něco slanýho. Tak můžeme zase zopakovat, co se vaří? No, vaří se. Vývar z vepřových jazyků, tomu zelenina a tady koprovka. A teď ještě nejspíš dezert. Holky, napište nám dezert, uděláme výzvu. Máme máslo, vajíčka, šlahačku, mouku, borůvky. Jako je to na cheesecake, ale nemáme tvaru. Nějaký dezert do 15 minut. A nechceme dělat palečinky. Mm-hmm. Ne. Ne. To ne. Teď s dvou do večera musí, ještě u děti. Tady mám palačinky, ještě puding. Puding, tak přece vám nebudem ukazovat, jak se dělá puding. Perník, koláč, panakota s borůvkama. Panakotu jsem třeba já nedělala. Já taky ne, tak nám napište recept. Tak, ty tam můžeme dát trošku octa, bych tam dala. Ano. A ten koupit. Tak ještě tady je bublanina, koláč, wafle, muffiny. Bublaninu! Podívejme tam ten kopr. Ano. A brownies. Brownies. Tak tady vyšláháme šláčku, do toho zakysaná smetana, rozdrtit sušenky a poté vrstvit s borůvkami do skleniček. No, jenže když budeme šlehat holky, tak nás neuslyšíte. Takže já bych radši rozhodla bublaninu s borůvkama. Zeleninu už vypnu, ne? Zeleninu vypnu. Třeba moje máma dává takový tip. Do té zeleniny právě, když ji takhle dělá, zvlášť na tu polívku trošku octa. Jo, no, tak zkusím. Ale ne, nikam to nebude chutnat, ale jenom jako, že pro dospělý, že to má takový... Tak nepoznaj. Že to má... Tam. No. Že to má takový jako žíz. Máme, no, tak proč ne? Máme takový žíze. Tak už od tebe by na oplátku chtěli holky recept na krásu. To je hezké. Opravdu mluví, ne, holky? No, jsem dneska opravdu hrozná kočka. Bo ochutnej to, jestli to budou tvoje děti jíst. Já bych tam dala ještě trošku. Moje děti nejedí koprku. Jo, nejedí, jo. Uděláte pro mě! To robí, aha.
Tak jestli to vybude kudu. Ne. Rozají i mě. Přijde, abych tam dal cukr ještě. No, můžem, jo. Můžeš taky tam dal. Ano. Jinak jako mi přijde fajn. No, teď holky zjistí, jako nemám cukr, má, ale to je výjimečně. U mě vždycky tady přijde, že do kafe cukr, až jenom to fakt nemám. Tak. To je dobrý, ty něčeho na kafe jenom neudělám, víc, no. A já jenom neudělám. Dobře, já to zapomenu. Začneme jako povídat. Je po návštěvě a kafe nikde. Se mi musí vždycky připomenout. A trošku odsa, že jo? A jo, dala bych. Tady píše spousta lidí, že slyší šum, máte z toho papiňáku, tady jako myslím si, že nic. My chceme recept na bublaninu, šumíce. Ahoj, salám. Děkuji, já mám taky radši kyselý šasium. Kolik dáváte octa do toho? Přiměřeně. No, když se jmenuje do koprovky, taky deci jako my. A dotaz, čím bude ta koprovka? No zničím, že jo, když je pro mě. Bez přílohy, jo. S vajíčkem. Ne, já ji holky budu mít k večeři, takže k tomu mám hotový nogy. Máme takový ty bramborový. V Lidlu hotový ze 2 minuty. My jsme ke všemu, že taky rádi děláme. No, a dětem hrozně chutnají. Tak máme recept na ten borůvkový ten? Nemáme. Já nevím, jestli dělám bublanina. Já ji dělám od oka, ale to byla se hnusný. Pro. Tak už asi máme. Tak. Máme. 2 hrnky polohrubé mouky. Tak se mi to líbí na hrnky. Jo, to je dobrý měřítko. Tak. Pak je tady 1 hrnek cukru. Máme. Půl hrnku oleje. To jo. 1 hrnek mléka. Já si to asi vyfotím na svůj mobil, ať to tady... To jako asi bude to mám. Tu nemám. Tak já ti to tam budu takhle... Takže holky, děláme ještě bublaninu. To je jak udělat prostě 3 chodový meny za 40 minut. A vajíčka? Jo, 2. Mhm. Cukrem asi zmícháme, ne? Jo. Peči se ráda. Já to nesnáším. Nesnášíš pečení? No. A máš prášek do pečiva? Prášek do pečiva mám. Mhm. Děti to mají rádi, no. Ale jako já peču s myjou. Mm-hmm. To mě jako baví, že když už aspoň dělám s tím, to právě strašně baví. Že když dělám s tím dítětem, ale jakože já bych si takhle tady dopoledne sedla a říkám, co budu dělat, to... že bych opekla dětem, bo chce to ne. Já prostě opravdu jsem včera přišla doma sny a v podstatě jsem se rozbrečela a říkám, jo, prostě nevím, co mám vařit, já to tak nesnáším. A paní vlastně mi řekla, jak je stará Róza? A já říkám, no 10 měsíců jí bude, myslím, už jsem měla tam tady děti. No, to je párky jako širé. Klasika. Takže hned cukru. Jste se tak podívali na mě, jestli mě něco špatně, ne? Ne, já jsem u toho přemýšlela. Já jsem takhle, když jsem viděla, co mám vařit, tak jsme si s kamarádkou, jsme chodili na plavání, tak měla stejný problém, ku podivu. Tak jsme si vždycky na týden napsali jídelníček, co jsme vařili. A pak jsme si to vyměnili. A to jsme dělali s hračkama, jak to naše děti nebavily, nebo když ty děti nebaví ty hračky, co mají doma, tak to jsme pak dali do pytle, vyměnili jsme si je a byl týden klid. To je super. To já takhle s hračkama dělám na tu Rózu, že přesně je, jako na týden schovám jednu krabici no, a tak ji utáhnu. No, ano, přesně. Mm-hmm. Máte taky takovýhle nějaký typy no, matky? No, to vaří, nesmí to. Vaří, tak trošku. Dobrý. Mám to přidat? Ne. Ne, to tak bubla. Mm. Tady paní radí potom místo půl hrnku, nebo hrnku mléka, takhle radši šlehačku, jestli máš. No, jako bude to... Jasně, tak to bude tak větší. No, trošku bombička. Tak ale, vzhledem tý kobrovce. Já teda nevím, proč půl hrubou, ale... Já taky většinou dělám hladký. Já bych dala hladkou, holky, sorry. Jo. To mám ale víc receptů s tou polohrubou, ale... Že tam je hodně receptů. Víc, 2 jsem jako viděla s polohrubou moukou, no. No, ono, jako je to jedno. Tak. Ono je to jedno. Tak holky, dejte se ještě, klidně. My jsme to potřebovali jako mix. Já si domyslím, no, ale... Jako takhle rychlá mixer. Tak já nenajdu mixer, že jo, to bude jako... No, budem slyšet, jo. No, jenže já nevím, mix, ne. Já to tam chyba. Myslíš, tak to je dobře. Tak to nechám jako tobě. Tak nejdu mix, já jsem nechtěla tam kdo bude. Jinak tady právě moje hočičky
že ukazujeme jenom tady, že je to klasický žití matky s třema dětma, no, a hračky nejsou bordel dle mýho, takže ne, je to v pohodě. Vzhledem k tomu, co si stíháš a nestíháš, tak je to dobrý. Všichni píšou polohrubou. Spousta komentářů. Mhm. Tak já to dám, no, budu jít na tu polohrubou od války. Tady jak sehnat kontakt na bráchu pro doučování z angličtiny, jestli to jde? Ano, kafe, poeta, napište mu, nemám co dělat. Dneska jsem a učí nejenom angličtinu, ale i španělštinu a francouzštinu. A i malí děti. Španělštinu? No. Brácha je filolog. Aha. A je hrozně... Hrozně to chtěla i právě na malí děti. Dneska jsem to posílala Míšu Salátkovi. Dneska, tak co má si těch 30 děti. Tak na mýho bratra. Polohrubou houbku beru už 30 krášek, že jo? Mm-hmm. Jo. Já tam ještě přidám tady ten marivový. Slyší to nás přes ten mixér? Je to dobře. Snad jo, není tady nic, že nejde slyšet. A že klidně můžete dát předehřat troubu, jestli není zapnutá. Děkujem. Jo. Hm? A ta šleháčka, jestli máš potom. No mám, no, tak to si já tu hladinu nedám. Tak dej mlíko. To nemám. Mlíko nemám. Hm. To ti taky nemám moc. Mám ti tam. Už je dobrý, ne? Takhle dlouho bych mi taky nešlehala nikdy. Já jsem hrozně ADHD, takže proto já nepeču, protože to prostě... Tak. Pojď na nákup. Dneska to jsem chtěla. Chci můžu mouku? Nebo ještě ne. Ten olej tam je už? Ne, není, že? Jo. A první olej? Jo, první olej. Ono je to asi jedno. Já teda, za mě to jedno. Kolik dal jsem měl půl hrnku? Půl hrnku, mhm. Máme nějaký dotazovky ještě? Jestli bude pořád Vincentem na super častěji. Ne. Nám to stačí, se vyjde dvakrát do měsíce. Aby Bea, která to točí, byla smutná. Tak to dneska teda budou děti nadšený. Já si myslím, že všechno jsou to fakt takový jako levný recepty jsme dneska udělali. Prý špetku soli by do toho ještě tady bylo fajn dát. A... Soli mi tady všechno. A prášek do pečiva, jo? Mm-hmm. A trošku. A vymazat pekáč hlavně potom. A co jsem dala všechno těchto bydlíků? Vanilkový cukr. Mandlovej. Jo, mandlovej. Jsem ho našla, jsem byl tam řeklovej. Celý ne. Si z toho hrozně pálí, že já... No, nemusíš. Dej kůku. Čím
jedině přeměření už je kupí. A my máme to pekáč, no. Já nevím, jestli to bude na velký plat. To nebude. A drobení ještě. Nebo co děláme? Bublaním, bublaním, ale bez drobenky. No, jasně. Já jsem zapomněla, že máme bublaninu. Dobrý. Myslím, že to spíš bude takovýhle. Jo, jo. Dělali jsme si 32 věcí, já jsem zvědavá, kdo si z vás něco zkusí. A označí mě na profilu a já vás sdílím. Mhm. A takhle ve dvou. Opravdu může normálně upít se přes sachr a udělat svíčkou. To jo, no, ve dvou je to teda rychlejší, lepší a upíká. Mně i napadlo, jednou jsem se chtěla se svojí kamarádkou měnit jídla. Jakože ona by vařila pro moje děti a já pro jí. No, jenže ona řekla, že neumím vařit, takže to by ale že to mi taky přijde dobrý, jako víš, když už ty ženský mají furt ten stereotyp. Ty děti no, jedějí no, furt jenom to od nich, tak si prostě ty jídla vyměnit. Určitě ne. Tak. A ty vaříš co nejčastěji s dětem? To mají nejradši, když se jde tam, co by si dám. Tak crispy steak. Uh-huh. My já třeba brokolici miluje. Jo. No, mě je takováhle. A roho cokoliv. Jo. Jako, ale musí to jíst sama už teďko. Nesnáší, když někdo kdyby. Rozumím. Tak to je dobrý období. Ne, až potom nahoru. A vysypám. Ještě ne, vysypu. No bych ještě stává víc, jenom jak jsi to dělala. Tady. A, tak. Jo, nebo mít ještě. Pokud my dneska nemluvíme, ale zase za to opravdu vaříme. Tady u mě moc často nestává. Jsou tady komentáři, že by přidali trošku mouky do toho, ještě, že to je prý řidké, ale netuším. To je třeba možná zblíž. Myslíte, no. Ok, ne, tak bych to už nedovala asi. Já bych to nedávala víc mouky, teda. A děkuji. Já dělám možná bublaninu teďkom po druhý. Já bych taky nic nedávala. Já mám přesně jakou takovou konzistenci ráda. Teda. No, já, tak super. Nechám to na tobě. Ne, určitě. Tak můžeme. Vy jste obě dvě na mě borůvky až na to, já jsem vždycky měla za to. Opravdu se teda dneska ukazuju jako velmi inteligentní. A tak každý to dělá jinak? Že se dávají do toho, aby, ale oni protečou tím, že jo? No, ono jak to naběhne, že jo, tak se dostanou do nich. No a já jsem se tam prostě míchá. Ale můžeš, jako proč ne? To je jedno. Já si myslím, že je to fuk. Jo, hodně lidí tady píše, že dobrý takhle, že nedávat. Tak, děkujem za schválení. No to je nádherný. Vypadá to dobře. Ale já bych tohle už možná vypla, ne? Tu koprovku nebo... No já taky. Že jo? To stačí. Takže koprovka ready. A teď to tam akademáš mi posypnu. No. Je to možná holky vidějí. Tady? Mám tady píš, že borůvky by se měly obalovat v mouce, v té hrubé, nebo ještě i polohrubá tady je, aby nepropadly na dno. Já to z borůvek nikdy nedělám, takže to no, nejmenej ty. Mě to chceš to obalit? Nechci. Myslím, že už je tam mouky dost. No jestli si nevypla si z toho. Vypla. Nebudu to obalit. Jako, já vím, že moje máma to taky dělá, no. Tak uvidím. Dobrý. Aspoň to bude fialový, jak jsem si to bude líbit. Tak dobře, můžu ty druhý obalit, ale stejně to nepoznáte, že jo? To už je asi jedno. Ale dobrý tip, to zkusím. Já jsem to nikdy z borůvek nedělala, takže... Já určitě ne z těch kanadských, já myslím, že ani nemám moc chuť, že budu ví, jak to bude. Víš, když to dělá z těch českých. Mm-hmm. Vypadá to dobře. Jo, a drobenku já nedám, že... Ne, ne, na bublání na ruky ne. Ne, ale jako spousta lidí to dělá, ale mě tu děti tu drobenku z toho loupou. Ne, to pak po loupou nemají právě? Ne. Aha. Tak, bublaninka, holčičky. Tak. A my jdeme na jazyky. Který se nám vařej už 50 minut. Jo, tak to by mohlo být. Vidíme. Tak,
taky ne, prostě jenom to píchám. To bude. Tady paní píše, že by koprovku ještě chvilku povařila, protože mouka by byla dobře stravitelná, tak je potřeba aspoň 20 minut povařit. Co se vařilo? Vařilo, to myslím. Já si taky myslím, že jo, no. Ale můžeme tam dát koprovku ještě. Tak ještě budu ohřívat. To ještě dovaříme. Tak já dobře. Tak tu potřebujeme mísu. Jo, a proč se to dává do studenou vodu? Aby to šlo dobře na loupa. OK. Jsem vlastně ráda, že mám plnou myčku, tak hned budeme tady v tomhle bordelu, protože to nemám teď kam dát. Myslím, že nám to stačí? Pojedem. Vezmu větší. Teda, když se stačí. Nevybouchli teďko. Tady dotaz, jestli chodíte nakupovat jídlo, až vše spotřebujete z lednice, protože paní má dvě děti a má pocit, že je v kramu každý den. No, teď zrovna jsem udělala tenhle model, že jsem manžel podělala do lednice, když se podělala zpátky na mě a říkala, tady nebudeme jíst. Tak jsem říkala, že zkusím ten model, že to ještě všechno sníme, spotřebuju a pak půjdu nakoupit. Ale je to asi ve zvyku, anebo se to naučit, ale já osobně jsem v obchodě teda často a ani nemám zvyk dávat třeba maso na mrazák, jako mě, samozřejmě nějakou rezervu, ale abych udělala zásobu velkou a měla plný mrazák všeho, to nemám. A já? Já nesnáším maso z mrazáku. No. No, já to mám fakt jako rezervu, kdyby náhodou no, něco. No, já tam mám jako pizzu a smažený sýr, ale jinak to mělo prostě... Vodku, no. Ale já tam prostě nedávám maso, já to, mně to přijde, že tam já snad, taky ne, jako když ještě vidíme ten no. Obě dvě jako ve městě v podstatě, tak tu maso máte všude za rohem, nevím, mě to přijde hnusný, to maso. Já to taky ne, to, prostě se, ale se pro něco rozhodnu, tak to jdu nakoupit, čerstvý, zpracuju. Tak to máme stejně. A teda, to, že bych udělala, že až si ví lednička, tak to ne. Ale to, no, jsem se, to jednou za čas já teda. Domluvila, tak... Hele, a je ještě to potřebuje. Vařit, jo. Ještě chvíli. Ještě to tam musíme nechat. Jo. Ještě jo. Tak to ještě zapneme. Tady teď plno komentářů, že na bublaninu se drobenka ani nedává. No, já jsem zapomněla, že mám tu bublaninu, takže samozřejmě na bublaninu se nedává. Moje máma ji dává. Jo. Myslím, že taky moje. Myslím, že jenom cukrovali potom. Protože já dělám většinou koláč... takový letní, tomu říkáme, protože se vším možným ovocem, co pozbíráme po zahradě nebo přinesou sousedi. A na ten se dává drobenka, takže jak to mám zafixovaný v hlavě, tak jsem okamžitě mi naskočila drobenka, takže proto. Ale na bublaninu teda to taky jsem neviděla. Tak nevím, já to možná z toho pamatuju i jde. Tak tady mám tohle připravené, tohle dáme vařit. No, tady je to nějaký navíc, ať si to... Už je to úplně na max. Úplně na max, dobrý. Oni ty jazyky, když je budete dělat, kdo na to má čas, tak je lepší je vařit pozvolna, jo? Že by neměla ta voda se vařit úplně bublat a měla by se to vařit třeba 2 hodiny. Ale takhle, jak nás tlačí čas trošku, tak jsme to dali do papiňáku, do tlakového hrnce, aby to bylo rychlejší. Ona pak je ta chuť lepší, když je vařiš pomalu, jako všechno je lepší. Já taky vývarím normálně, vařím 2 hodiny. No, takže... Ne, teďkom jenom se čtu to, teďkom se řeší kouká lidí. Ježiš, tolik furt, jo. A je to zase řeší drobenka. Jo, právě. Někdo dává i na bublaninu. Kolik je hodin? 12:51. Pardon, já musím pokladnit. Míro! Logistika zvět, pan se mluví. Ale já jsem taky trošku zapomněla, že už musím vzít a musím vzít dítě ze školky. Můžeš mi se zavažet, ale vím. Jsi spokojená s tím růžovým nádobím? Ne. A proč růžový vlastně si pořídila? Ne, to se mi líbilo. Takže se mi líbilo, ale ty hrnce se hrozně pomalu rozjíždějí. A aha. A mají to tak hrnoučí, takže si to nebojte. No. Já mračím z toho. Díky. Díky, je hezký, ale na vážení dostal. Kam až mi polívku z jazyku? Úžas.
Má co rád? Já nevím někdy. Já nevím všechno. Já nevím všechno. Já nevím všechno. Jo, nevím, asi jo. Jo? Jo. Jdu. Dobře, děkuju. To je Míra, žije. Spí. Já vždycky na začátku každého živáku přesto dotazu, kde mám děti. Jako kdybych mě měla psát troubě. Tak vám to ještě můžu říct, že se dneska někdo ptal. Krištíně v Alfa s mojí nejlepší kámoškou. Je ještě pořád? No, no, nejde dělat, že to právě je. Mia je ve školce, pro svěku nejde Míra a Roza je u svého otce. Spí někdy Mia ve školce? Co? Jestli spí někdy Mia ve školce? No, měla by tam spát, já bych tam no, no, nechce, ale ona začala být na klavír a má ho o půl třetí, takže aha, to je ten nejhorší čas. Ale já si myslím, že děti ve školce do školky patří. No, no, normálně do tří. No, moje děti tam taky spolu. No. Protože taky jako musíme asi pracovat, že jo, někdy a moje máma právě se mi tady potkala, kde včera, jsem se zadávala mi ústav už o půl jedný a potkali jsme moji mámu, která mě seřvala. Jo, takže mám jenom v pautě, když je školka do pěti. Takže ano, děti do školky patří. Určitě, my jsme chodívali, že když jsme chodili do školky, jak jsme tam dali do pěti, no, do půl pátý, byl to standard, ta školka byla plná, že? No, jasně, no. Teď, ale i tady jako je taky plná, že ve tři, teda po obědě chodí málo kdo, že jsou předškoláci. Pak ty nech co ty děti se otravují a se s nima vyven, ještě řekla, maminka. Když se nedomluví s kámoškou nějakou, tak musíme my. A kde je ve Francii, tam jel žilo? Čtyři údolí? Tři údolí. Já jsem úplně nevím, já jsem dneska se málo spala. To se úplně vypadlo. Tam byl jsem teďko taky, se vrátil do tam. Týden, že bylo to úplně úžasný v Francii. Já jsem tam nebyla, že já jsem tam byla, když jsem byla asi 16, ale jeli tam asi 40 hodin autobuse. Jo, no, jako dlouho. Autobuse mi to bylo. Ale ty spíš snowboarduješ musíš? Já snowboarduješ, jo. Nebo vůbec nelíduješ? Jako umím to, no, jasně, ale když jdeš na lid na svak, tak si budeš jo, jo, já ani nic nemám. Možná? Jaká Denisa? Jo. Mia lituje. Krištín lituje a my s Mírou snowboardujeme. Ale Kristou se je tak dobře, že ten může vlastně a my je stejně do školičce, protože já si myslím, že prostě ty děti no, je to musí naučit někdo, někdo jiný. No, rozhodně. Buď moje matka, která je ostrá, která já jsem lituvala už ve dvou letech, protože mám to milovala. Takže jsem chtěla, aby byla na slahu. Protože já ve dvou letech normálně dělala na půlně. Dobrý. A takže moje máma to třeba rozumiju a jako já jsem se chytala párkrát, že bych to s ní chtěla, ale já to si jako nevěřím si na tohle. Je to lepší, oni se cizí poslouchají líp. Právě. Za to rozhodně. Myslím, že to tak má být. Ty jsou tady... Neslyšet, jo, asi jo, ale jsou tady spíš komentáře teď, že se to seká, to je tím, že přišel ten hovor, tak jenom já si můžu poradit, když se vypojíte a zapojíte zpátky, tak to potom zase jde, už to zase funguje potom. Ty barůvky se nepropadly dolů, jsem vám chtěla říct. A bylo tady víc dotazů, pokud chcete říct na váš Instagram, teda tvůj. Pokud. Instagram. Tvůj Instagram. A ty ho máš soukromý. Já ho mám soukromý, no. Ty jsi máš smůlu. Ale Jarča Šif, jestli já teda nejsem moc aktivní na tom. Ale jestli vás bude něco zajímat, tak vám s tím ráda pomůžu. Mě krásný recepty tam dává Jarča. Jo, ty tam nemám teda, no, ty recepty. Ne, já myslím, že ty jsi posílala jenom mě. To jsem posílala jenom tady soukromě, ne? Takový čokoládový dort. A ten je dobrý, ten je bezlepkovej. A je docela rychlej. Měl by se teda schladit přes noc, ale na to není časy, takže je dobrý i čerstvej. Protože se na to vaje čokoláda, která se pak je krásně rozteče. No to vypadal krásně, a já teda čokoládový dort jsem už měl zbožňujem. Tak a zelená vám prý zase moc sluší a jestli jste se na tom domluvili. Ne. Já to vykládám. Jarča takhle samozřejmě přišla a já jsem byla v bílý mikině a říkám, že s ním zaprasenou, tak jsem to nahoru a vůbec mi nedošlo, že si beru tenhle svetr. Vzala jsem si ho, protože aby někdo někdo říkal, že se vyvaluju, že to tak aby nebylo vidět. Takže to je ten důvod. To bylo rádný příklad.
No, mě včera moje nechat říká, jenom se ti chtěla říct, že jsi nejspíš somálec, a já, co? A ona, máš zubený nohy a srdce, máš to břicho vyvolený. A já říkám, anebo jsem taky rodila, že nevím, měsíc třeba. Mám, no, a to cvičím. Já jsem ho dotáhla, ale. Cvičíš? Jo, jako běhala jsem dlouho, jestli nemůžem. Cvičím, chodím do posilovny, teď teda ne. Dcera byla nemocná, syn cvičí, ten teďko na sobě maká, ten mladí fonu. Dcera, 16-letá, ta dostala od Ježíška členství, ale byla teďko nemocná, takže čekám na ní. A nejmladší bych chtěla taky, teda jako půjdu, ale ta ještě asi nemůže, to tam vlastně nějaký stýčně jsem. Já jsem jim dětma. Jo, pustím jo. Tam. No takhle, jako jim už dětma ve vajíčku, který... Jo, který teda ještě nemůžu nikde říct. Já nemůžu ale... říkat, ale s Mijou jsem chodila. Když jí velký nevím, přišel. Byli jsme s dětma 11 let, tady má třeba v posilu. 11 let, to já se s Kristýnem chodím, to je jo, jo. Já jsem tam nikdy totiž neviděla žádný, no. Takže jsem si říkala, že jo. Takže cvičím, snažím se. Ale taky hodně ráda jim, no, takže jako je to furt 0-0, no, mohlo by to být lepší, ale já to jídlo prostě miluji. Já ne. Ne, jo. Já jsem se úplně jim obtěžuje kousat. Aha. Já jsem ráda, že to bych chtěla tohle. To bych chtěla tohle. Do čeho se stane? Nervy a tak. A no, nervy ty makaj potom, no. To je vlastně pravda. Nervy makaj. Prý se do fitka normálně takhle dá, že prý tady má někdo dítě 11 letá rok už maka. Jo, jakože maká to ona cvičí. Taky brala, to ona cvičí, ale říká se, mi třeba poradíte, nebo jestli píš, že jako malí děti by neměly činky tahat a tak, je to pravda, že by měly jenom s vlastní váhu. To jo, to určitě. No tak jo, tak jestli to jde, tak bude teda i ta jedna silta. Já teď chodím jako celá parta na box, chodím já taky boxu, jo, vidíš, jo. Že to rok, protože ty zkáří rozličky, promiň. Manžel ve Vysočanech je SAC Praga, nevím, jestli ti to něco říká. Takže manžel, když si dávno byl boxer, takže se k tomu teďko vrátil jako tréninkově jenom, tak pro zábavu. Tak mi říkal, jestli nepůjdu taky, tak jsem to zkusila, ale strašně mě to chutlo, jako dobrý. Dostala jsem boxer přitrazení, no, takže se mi musela vytáhnout. A baví mě to, je to super. To si myslím právě, jako jsi jako pro vás, že si furt chcete zubnout. A no to je na komisku, teda je to super, jako na hubrý, nenarostou vám z toho nikde obrovský svaly. A je to zábavný. Jo, je a teď jdete si vstát. No, taky. Pro mě to lepší psychoterapie, ten box. Představu si to spoustu lidí, jako když boxuju, to neříkám, že ne. Ale a já takom právě chodíme s Krištýnem, s mojí sajgrou, s Mirkem, s jeho sajgrou. Na takový společný hodiny, kde nás je třeba 50. To je fakt jako ostrý a prostě... Je to super, no. Já chodím na Hračovsku, teda SK Boxing Praha. Tady to je ve Vysočanech, SA teda Praha. Takže dvě boxerky tady, to je hezky. No. Pohyb je důležitý, myslím, že bude. Tak co, myslíš, že už to bude? Zkusíme to. Kaži, já bych mám ten kapír. To je boxetí, jo. No. Kolik musíš tady? Já mám 13.30. 13.30, to je. Aha. Uvidíme. Další dotaz, odkud se znáte? Známe se z Instagramu, známe se zhruba teď už hodinu, nebo jak dlouho je ten živák. A předtím jsme se viděli 3 minuty tady mezi dveřma a rovnou jsme zapli živák, takže jsme si všechno řekli až před vámi. Já teda Agátu znám už dlouho, jsem jí vídal osobně na Wakeportu. Protože tam kousek bydlím, takže jsem tě tam párkrát viděla a kdybyste chtěli, tam přijďte. Tam je to super, ještě to taky. Vejk, teď je tam sauna, jsem viděla. Sauna, totiž jsme se chystali teďko v zimě, akorát, že přišly ty deště strašný a ty záplavy, takže to museli vyndat, nějak to nesprovoznili, ale to může být super. Takže je tam yoga, je tam to spoustu a tam teda taky zrelaxujete a naberete sílu. Jo. A i pro děti to je super, že se tam tak jako plácají, tam no. Ty děti všichni se sebou hlídají. I malý, i velký, je to dobrý. Markétka tam byla, ta nejmladší byla. No hele, tak voloupem jeden a dáme to vařit, ať to holkám ukážeme, jak se to dělá. Můžem, přesně. Tak jo, máme já to dám vařit. Tady je ta studená voda, jsem měla do toho hrnce. Že já to s tím bych si vůbec nevěděla rady, jo. Tak to dáme, tak. Dobrý. Tohle teda zapneme a dáme to pomalu vařit. Dáme. A vypnu to tak za 2 hodiny.
Ono pak už je to stejný jako s každým jiným vývarem, jak se kdo zvyká vařit. Že se do toho pak zamotá ta zelenina, nasype se na to, já tam dávám rybiček. Samozřejmě je lepší čerstvý z zahrádky, tenhle ten až tak moc nevolí. Ale libeček já mám moc ráda. Nikdo ho nemá rád, že je hodně aromatický, ale mě tam prostě dostaje. Jaký libeček, který já mám na zahradě, když... Já ho strkám poměrně všude. Když dělám šunkofleky, tak to tam dám do knedlíku a tak. Takže já ho mám ráda, no. Libeček já kupuju normálně, ty já nedělám. A kdy budeš dělat víc takových živáků? Určitě, protože vím, že vás to baví, nebo vás to baví, když vás přidávám do toho živáku. Tak vůbec nevím, tak tohle takhle se budu koukat. Takže, holky, tady to, samozřejmě to tlustý, já tam nedávám, jo, takže tohle to takhle vyloupeme. Chci ho střejší nebo plně? Asi je to dobrý. Tady to je spodem. To je to právě horký, jestli to vždycky. A to se musí dělat teplý. To jako co? Ten jazyk se musí jako loupat, když chladícího... Ne, nemusíš, ne. To je jenom důležitý to schladit a můžeš to tam nechat díl, to nevadí. To jde jenom o to, aby se pak dobře voloupal. A to se schazuje proto, aby se to dobře voloupalo. Aby se to dobře voloupalo, no. A začíná se jako od kořené, ono to asi nepůjde, já tohle to okraju. Máme pejsky, takže tohle já jim dávám, tady tu dobrotu vždycky večer. Ale ono asi, jak to není uvařený, tak to nepůjde dobře voloupat. Okay. A kdy budete... Budete mít s Ornelou hosty v tom podcastu? V podcastu zatím hosty mít nebudeme, uvidíme, zatím si to tak jako plánujeme sami dvě. Hele, a to nevypadá tak hnusně, teďkon už. No, ono když se to uvaří, jak to není tak to, ale holky, jde to blbě loupat, protože to chce ještě chvilku povařit, jo. Takže takhle se to voloupá, ze všech stran. A to palí. Ale jo, to je super, no. Teda tak dávejte si čas na to, že je lepší to zapnout ráno. No, já nevím, mě to stačí tak těch 50 minut, já nevím, nebylo to na málo puštění? Nebylo to, to úplně naplno. Možná, že ty jazyky jsou asi... Kupujte mladý jazyky. Mladý, chtělo by to mladý, možná, že to je nějaká stará. Starý prase. Starý prase. Jsem chtěla říct stará kráva, ale to jsou prasečí. To jsou vepřoviny. Tak. Spousta komentářů, že jste krásně sehrané, že vypadáte, že se znáte už dlouho. Tak. Holky, já mám trému jako blázen, ale díky. Aky, ta už je v tom znala. Já ti dám čistý, jo, tak to tady. Boni! Tak no, nevím, jestli se vám do toho bude chtít, jo. Je to, furt je to prostě jazyk, ale pak když se to takhle nakrájí, můžete, já to pokud ne, a tohle je nejlepší. Ta špička je úplně nejlepší. Ne, já nebudu, nejsem to. Kráva. Nějak to nezapáchá. Ani když je to v syrovém stavu, fakt to nezapáchá, je to dobrý. Jenom to, někdo to nedá, jak to vypadá. No. Ahoj, lásko. Ahoj, milo. Já nevím, že to maso, ale ne to, neukazují tam hru ženy, já bych hrozně tajná. Pokud to maso. Řekni, jaký je. A, prejaký? Jú. Víš, co to je? To je maso? Doufám, že nestahne. Stehno to není. Stehno to není. Jo, děkuji. No a teď si to jako rozkrájíme na kousičky. Co děláte, holky? Prosím tě, děláme vývar. Jaký? No, krůčí. Kokodák ne, děláme prasátka. Takže je to prostě na sobě. Takže je to prasátkový maso. Ne, udělala takhle. Takže je to v pohodě, nebudeme to učit konholky dále komentovat. Ano. Ale víš, co tím jim pečeme? Bublaně nebo rubkovou? Co to je? Hodně často peče, všimli jste si, holky? Koláč s borůvkama. Dobrá, tak super. Tak, máme nakrájeno. A teď bychom to přidali tu zeleninu teda do té polívky. Do toho vývaru a bylo by hotovo. A bylo hotovo. Ne, fakt vám můžu říct, že to fakt jako to chutná dobře. Že jo. No. Já si tohle úplně skvěle dokážu. No, a když to necháš
hořčicí, jak se nám. No jasně, no. Jasně. To si můžeš uvařit jako solo, nebo takhle bez toho, aniž by si dělala polívku. Dáš si k tomu křeven hořčici, bez chleba, ty asi. Ne, k tomu asi dám i chleba. Je fakt výborný. No. Jazyk se prý podávají s koprovkou jako delikatese. Jo, taky, no vidíš, pravda. Takže pravda. My jsme udělali dva pravda. V jednom. Máte pravdu. Takže i když máme čtyři, tak z něčeho udělám polívku, zbytek předám no, tady ke koprovce. A ještě když je ten, už to teda není úplně tvrdý, jo, dá se to jíst, ale když ještě víc změkne ten jazyk, tak je ještě lahodnější. No, já tenhle asi nechám na tu koprovku pro sebe a tyhle uvařím pro měka pro děti. To je pravda. Ne, to fakt, no, to fakt tady jazyk, no, jas. Výborný. Ještě trošku musím. Sůl. Potom, no. Tak. A v té polívce to nevadí, on bude sám ten vývař. Piško. Takže dobrý. Jodi. Tak hele, já ti strašně moc děkuju. Máte ještě nějaký dotaz? Poslední. Nějaký ve hlavu, že ne, tak si pak nechci. Ještě tady koukám. Ano. Mobil na Bea, pojď si míry. Mobil. Tady jenom byl komentář, že jestli už se teda ani Mia nemůže ukazovat, že si mysleli, že jenom Róza. Ne, už nemůže, už rávilo je tomu dobínu. Ještě něco? Ne, většina lidí spíš jenom píše. Že my už jste neviděli teďko, tady prošla. Tady není, ne? Není? Já taky nevím, tady jenom Jira. Uh-huh. Jestli nemůžete ukázat ještě tu bublaninu, můžu tam s tím mít, jo? Já už jsem. Borůvky nepropadly, holky. No, okay. Vypadá to krásně, já vám to pak dám celý do storyčka samozřejmě, až to bude naservírovaný, živák uložím, recept vám sát nebudu, na to se musíte podívat na živák. No a to je si všechno. Ti moc děkuju, byla jsi úžasná. Já děkuju za pozvání. Jako opravdu, někdo vedl živák, když se víc než já, to Ježiš, se mi to ne, to už opravdu se nestalo, ne, super, já moc děkuju. A holčičky, tak zase příště někdy někoho dalšího. Mějte se hezky.